poslední reportáži zavítáme na utkání první ligy házené mužů TJ Tatran Litovel proti SK Velká Bystřice. Na výsledek tohoto zápasu z 12. listopadu se můžete podívat právě nyní. V sobotu 12. listopadu hostil prvoligový oddíl házené tělovýchovné jednoty Tatranu Litovel na hale základní školy Vítězná oddíl SK Velká Bystřice v modrých dresech. V první půlce zápasu se ujali soupeři vedení a v podstatě náš oddíl stále dotahoval. Ke konci prvního poločasu se našim podařilo několikrát skórovat, takže poločas skončil 16:13 ve prospěch našich. Za velkého povzbuzování diváků se ve druhém poločase našim více dařilo a náskok se zvyšoval tak, že nakonec zápas skončil 36:25 ve prospěch našich. Je nutné pochválit výborný výkon brankaře Habermana a bojovnost celého oddílu. Gratulujeme!